Nyní by měla následovat diskuze ke všem dopoledním příspěvkům v obou sekcích, ale její moderování bych přenechal opět panu doktoru Petrůkovi. Děkuji pěkně. Dámy a páni, máme za sebou predpoludnější blok. Trošku jsme ho museli zkrátit kvůli přestávce, ale čas na diskusiu tu je. Prosím o otázky vystúpenia z pléna, ale prípadne, ak by neboli, tak naši prednášajúci, pokiaľ majú záujem doplniť svoje vystúpenie s tým, čo nestihli v tom krátkom časovom úseku prednes, tak bude to k dispozícii. Nech sa páči, otváram diskusiu. Áno, nech sa páči. Pán profesor? Ja potom. Ja to odzel veľa zaujímavých myšlenok. Ja by som len rád na to, čo pán kolega Hauser povedal. Myslím, že tam by bolo treba zdôrazniť, že predsa len to, o čom hovorí, je istá taká fluktuácia alebo vybočenie. To je obraz Marxa, tak povedal, v propagandistickom diskurze súčasnosti, ktorý je osobitne charakteristický, povedzme, tak pre Čechy alebo Slovensko, už trošku ináč to možná vyzerá v Polsku alebo Maďarsku, teda takéto spovrchnenie alebo povrchný obraz Marxa. Naozaj tam si treba položiť tú otázku, ktorá bola aj za tým vašim vystúpením, že do akej miery na to má aj zásluha, spôsob, akým bol Marx predstavovaný do roku 1989. V tomto zmysle to takéto všeobecné vyučovanie marxizmu do značnej miery nahralo týmto populárnym propagandistickým reinterpretáciám. Ale myslím, že tam predsa len by stálo za to spomenúť, že to neplatí tak povediac všeobecne, že ide aj taký proces naozaj hĺbkového skúmania Marxových diel, povedzme z toho nemeckého sveta, aby som len spomenul, povedzme, kriticko-historický slovník marxizmu, ktorý vydáva Oldham House, tak to je naozaj pozoruhodná záležitosť. A povedal by som, toto niečo, takéhoto, niečo podobného potrebujeme aj my. Nemyslím si, že by bol možný nejaký návrat k Marxovi, ale v každom prípade je potrebné niečo ako také začlenenie Marxa do takéhoto normálnej série autorít, ktoré sú analyzované či už vo filozofii, alebo sociológii, alebo ekonomii, lebo však nakoniec človek sa vidí ako dneska sme študenti sociológie alebo ekonomie istým veciam aj z súčasných teórií jednoducho nerozumejú, pretože nič nevedia o Marxovi. Nemôžete chcieť rozumieť Weberovi, keď neviete vlastne nič o Marxovi. V tomto zmysle myslím, že je na čase, aby sa Marx jednoducho dostal ako viac na program aj vedeckých pracovisk, aj univerzitných pracovisk, ako jedna z takých zo štandardných autorít, aby aj tí vedeckí pracovníci a učitelia, tak povedať, považovali pod svoju dôstojnosť nejakým spôsobom naletieť na propagandistický obraz Marxa, ktorý sa bežne dneska, tak povedať, produkuje od denníkov cez týždeň. Děkuji pěkně. Samozřejmě u nás je dezinterpretace Marxe v extrémní podobě, vlivem prostě minulého režimu. Ale není to podle mě jenom otázka propagandistického obrazu Marxe, protože zaprvé, když se podíváme na obraz Marxe u současných akademiků, tak já jsem si našel jeden příklad. Vyšla kniha od Ferdinanda Prodela
známého, že jo, jednoho z představitelů francouzské školy Lezanal, historika, který ve svém díle prostě v podstatě rozvíjí základní Marxův koncept dějin. A v doslovu, který napsal Martin Nodl, stojí, že Brodl považuje kapitalismus za velice dynamický ekonomický fenomén. A v tom se výrazně promítá jeho odpor vůči Marxovi a jeho pojetí kapitalismu. Jo, je to prostě člověk, který pracuje s teoriemi, považuje se za akademika. Jo, a to není, že to je jeden z mnoha příkladů. Nemluví třeba o produkci takzvaného CEPu, Centra pro ekonomiku a politiku, kde jednou za 3 roky vždycky vyjde nějaký článek o Marxovi, který ho vyvrací, že jo, například tím, to byl článek od Marka Louška, Marx skončil ve slepé uličce, kde vyvrací Marxe tím, že přece už dávno nedochází k polarizaci na chudé a bohaté. To napsal v roce 2006. Jo, ale když se podíváte do Ericha Fromma, Obraz člověka u Marxe, který vyšel česky, tak on hned na začátku hovoří o překrouceních Marxe, s nimiž se prostě setkával po celý život. I ve Spojených státech, prostě všude. Takže neřekl bych, že je to jenom otázka nějaké prostě postkomunistické propagandy, nebo jenom prostě takové jako instinktivní reakce, že jo, jak jsme všichni museli, že jo, já teda to nepamatuju, ale každý musel se naučit pár pouček o Marxovi, aby měl klid v práci. Jo, ale týká se to prostě i teoretické roviny. Ty jste hovořil o tom Wolfgangu Hauckovi, který vydává encyklopedii marxismu, tak to je život, ale marxista. Jo, to znamená, na Marxovi se ukazuje, že pojetí přístup k Marxovi je určen pozicí. Jo. Zvlášť prostě ono to platí, jak jsem se snažil ukázat, tak v hrubých rysech, vlastně u každého sociálního společenského myslitele nebo jeho teorie, že nakonec ta základní perspektiva jeho interpretace je určená výchozí pozicí. Samozřejmě, můžeme si postavit otázku, zdali by teda široký, vyčerpávající obraz o Marxovi, výklad jeho pojmu, který by byl co možná nejobjektivnější, by mohl vzniknout třeba v tom Centru pro ekonomiku a politiku v CEPu, který prostě produkuje články Marka Louška. Dobře, na to se dá říct, je to propagandistický institut, jo, ale právě jedná se mi o to, že ten Marx vlastně ukazuje, jak jeho hodnocení je podmíněné to výchozí pozici, jo, a že se dotýká i té teorie, a podle mě se na tom potvrzuje, ukazuje to, co kdysi Lee Altisser nazval jako třídní boj v teorii. Děkujem. Nech se páči, pan kolega. Já jsem velmi rád, že jsem se mohl zúčastnit tohoto sympozia. A samozřejmě mám iba velmi malé kusé poznámky, některé k tým preinformáciu. Ten Kluge, ako ste spomínali, už vyšiel a dostal som ho do daru, sú to 4 DVDčka a je to v podstate kapitál, ktorý ešte chcel natočiť Eisenstein. A on pokračuje v tom. To je jedna poznámka. Tu na niekoľko vážených kolegov spomínali Schumpetera, ja som ho veľmi rád, lebo on skutočne má čo povedať. Jednak za týždeň je konferencia v jeho rodisku Třešky na Českomoravské Vysočině, Schumpeter a 21. storočie. Nevím, či to náhodou poznáte. Ináč jeho zaujímavosť bola, že napísal Business Cycles priamo pred vojnou a pomenoval tie dlhé vlny a zaviedol do ekonomickej teórie Kondratievové cykly, on vyťahol Nikolaje Dmitrieviče Kondratieva.
a zaujímavé na Harvardě svým studentům, kdy hovoril, že kríza pre kapitalismus je jako osvěžující duš. On použil francouzské slovo pre sprchu a Američania sa divili, nevěděli prostě, čo to je duš. Museli sa dodatočne zistit. Jinakže je to zaujímavé, že on povedal, že žiadny systém nemůže existovat, ak je založený na smluvách mezi dvoma rovnakými, rovnoprávnými subjektami, ak tieto subjekty sa riadia iba svojimi sobeckými záujmami. A to je to, čo vlastne v súčasnej dobe v tej krízi začína. Ja bohužiaľ v tom počítači mám nejaký, môžete to skúsiť, to je tá kríza, ktorá teraz je, je finančná a skutočne má zvláštny jav. Prvá banka na svete, Bank of England, ktorá existuje 315 rokov, ešte nikdy nemala úroky na 0,5%. A teraz majú. Finančná páka francúzskej vlády Caisse de dépôt et consignation za svoju existenciu od roku 1816 nikdy nemala strátu v lani prvýkrát. Ale to, čo je najdôležitejšie, čo žiaľ Marx iba vo štvrtom diele, v treťom diele svojho kapitálu popísal, keď už Marx bol dávno mŕtvý, to samozrejme napísal Engels, tak tam popisuje ten problém, ktorý teraz vzniká v tej krízi. Že keď zoberiete priemysel, tá plocha je úmerná podielu na HDP Spojených štátov. V 50. roku priemysel bol najväčší. To červené boli služby a to malé zelené boli financie. V 75. roku už priemysel, financie a servis je skoro to isté. A teraz, čo je? V tomto roku financie sú dvakrát tak veľké v národnom dôchodu ako výroba. A financie chrlia peniaze, ale banky nemôžu vychrliť hodnotu. A to je to môže urobiť iba priemysel a preto Američania hovoria, a tá ďalšia časť bude bolieť, hej? Pretože sa to musí vrátiť zase na to, kde to bolo. Tu výrobu je treba dať dokopy. No, to je asi tak. Ďakujem pekne. Pardon, pán kolega z Prahy. Ja chcem, aby dnes tam září časti publika. Jmenuji se Jiří Blecha, jsem doktor kandidát věd a zastupuji tady klub společenských věd z Prahy. Není to vědecká instituce, je to občanské sdružení, které se zabývá především osvětou, levicovou osvětou a opravdu i marxisticko-leninskou osvětou. A je to, teď také provádíme sociologické výzkumy. Pokud jste dříve slyšeli o klubu sociologů a psychologů, tak to je tatáž organizace s tím, že od začátku tohoto roku se rozšířila s tím, že se přibrali další sekce. Chtěl bych poděkovat organizátorům konference za to, že nás pozvali, mě a ještě dva kolegy tady, a chci vyjádřit veliké uspokojení nad tím, že se tato konference vůbec koná, protože se před vámi klaníme. No a teď bych teda chtěl vám něco říct. Jsme-li v Bratislavě, slušnost velí vzpomenout Marxovy matky, která se za svobodna jmenovala Henrietta Presburgová. A i když pocházela tedy z holandského Nijmegenu, z rodiny rabína, její rabínští předci dlouho pobývali v Bratislavě nebo v její nejbližším okolí a taky toto příjmení prostě si přinesli. Holanďané ho ovšem vyjadřují jako Presburg s jedním S, ale to není pro nás podstatné. Narodila se teda v roce 1787, provdala se 30. listopadu 1813
za teda Heinricha Marxe, který pocházel také z rabínské rodiny. Jeho rodokmen je vysedován až do roku 1508 do italské Padovy, ale pro nás je zase důležité, že jeho předci pobývali dlouhou dobu na území Čech, takže přinejmenším krajinou jsme se podíleli na utváření Karla Marxe a jeho rodičů. Jenom bych chtěl říct, že Henrietta Marxová se rozhodla 30.11.1863 po obědě, že do večera zemře, což se také stalo, protože to bylo přesně 50 let od doby, kdy se vdávala. Tolik k vědomí, a, nebo aspoň k ilustraci tohoto. Já bych na začátku chtěl říct, že první článek, ono je to spíš krátká brožura, protože to má 22 stránek, kterou Marx vstoupil do politického boje, se nazývala Poznámky k nové pruské cenzurní instrukci a jsou zajímavé zejména tím, že se tam Marx prohlásil za hledače pravdy. Hned na začátku. Hledači pravdy, to je dneska velmi nebo relativně hodně používaný termín ve smyslu náboženském a mystické. Marx se prohlásil také za hledače pravdy, ale ve smyslu tedy opačné. A hned dodal, že hledač pravdy nesmí být skromný. Já bych jenom ocitoval, abyste mi uvěřili, a protože je to zamyšlení a je to i v souladu s těmi referáty předtím. Není snad první povinností hledače pravdy jít přímo za pravdou a nedívat se ani na pravo, ani na levo. A pod té skromnosti. Je-li skromnost charakteristickým rysem zkoumání, je to spíše příznak obavy z pravdy, než z nepravdy. Je to prostředek, rozumí se ta skromnost, který mě sráží na každém kroku vpřed. Je to strach ze závěru. A nyní následuje pravopisná chyba. Rozhodně v češtině, která je pravděpodobně záměrně udělaná tiskařem a ušla korektuře. To je předepsaný zkoumání zhora. Předepsaný zkoumání zhora. Pravděpodobně tam mělo být předepsaný zkoumáním zhora, ten strach. Ale naši tiskaři v roce 56, kdy toto dílo vyšlo, si pravděpodobně udělali takovou, tento svazek, je to z prvního svazku. Tak, pravda je obecná, nepatří, mě patří všem. Jediná povolená pravda svobody je šedá šeď. Tak, jak známo, nemají to lehké hledači pravdy. Teď bych chtěl říct, co si Marx kladl za cíl v 25 letech, když se rozhodl emigrovat. On se rozhodl dobrovolně. Domluvil si to s Rugem a s Arnoldem Rugem a napsal mu v dopise z Kreuznachu v září, tedy těsně předtím, než Jean odjel do Paříže s manželkou, toto. Naším heslem musí tedy být reforma vědomí. Ne pomocí dogmat, nýbrž rozborem mystického sobě samému nejasného vědomí, ať už vystupuje nábožensky nebo politicky. Zaměření našeho listu lze tedy stručně shrnout takto: úsilí doby ujasnit si, v závorce kritická filozofie, smysl svých bojů a tužeb. Tím je řečeno hodně. O významu vědomí bych mohl pokračovat i na ty rukopisy Grundrisse, kde Marx rozhodně úlohu vědomí nepodceňoval. Proč vůbec uvádím tyto citace? Protože se nás bezprostředně týkají. V České republice se 20 let soustavně marxismus nevyučuje. A jestli máme tedy přikročit k nějakému oživení Marxe, bylo by dobré udělat to, čemuž Lenin říkal výuka základní abecedy marxismu. A Lenin to tvrdil po porážce revoluce. Po porážce revoluce v roce 1907. Bez toho, že bychom vyučovali základní abecedu, daleko nedojdeme. Tím spíš, co tady už bylo řečeno, kolik interpretací a desinterpretací už bylo učiněno. Jenom bych vám chtěl říct, že konečně jsme dospěli k tomu, marxisté tedy, leninovci, mám-li to říct, v České republice, že budeme muset kousnout do velkého
kyselého jablka, a to tedy tomu říkáme chruščovský revizionismus. A to tady také zaznělo, byť teda ne v tomto termínu. A tady bylo mnohokrát řečeno to, co bych vyjádřil slovy, že musíme oprášit kategorie totožnost a rozdíl. Abychom vůbec zjistili, co ten Marx vlastně zamýšlel, a zjistili to jeho Marxovými slovy, a ne slovy jeho vykladačů, i když samozřejmě ty budeme studovat také. Když hodnotíme, nebo ano, můžeme hledat i chyby Marxe a omily Marxe, ale jenom, aby to byly omily skutečného Marxe, nebo jeho nedůslednosti, abych řekl. Ale hledejme to jeho vlastními slovy. Mám tady ještě, možná dojde na to čas, tomu, jak bychom mohli ty nedůslednosti vyjádřit, když se například rozčílil Marx nad kritikou programu nebo Bodajského bude ještě diskusia. Takže bych jenom chtěl shrnout velmi stručně v bodech. Jak už jsem řekl, oživit kategorie totožnost a rozdíl, oslabení poznávací složky v socialismu, plně souhlasím s přednášejícím, ano, k tomu došlo a trpěli jsme tím dlouhou dobu. Chtěl bych zdůraznit, že Marx a Engels kladli velký důraz na empirii, a jestliže ta masa nebo ta dělnická třída, nazvěme už to, jak chceme, nepochopí nás, jestli to nedovedeme vyjádřit v návaznosti, jak my neuspějeme. Na rozdíl bych chtěl jenom říct, že jestliže tady my jsme názoru, tedy část KSČM je o tom přesvědčena, že se dá udělat politická koncepce na základě teda marxismu. A chtěl bych říct ještě jednu věc. Marx tvrdil, že říše svobody leží mimo oblast materiální výroby, ale je tedy na ní postavena jako na nutnosti. A v podstatě Marxovi šlo o to omezit tu materiální výrobu, a to omezil teda formou ekonomie času. Čím víc bude mít člověk čas na tu říši svobody, tím méně bude nucen tedy materiální rádi. A konečně ještě k Marxově metafyzice a tím bych končil. Marx, Einstein a řadu filozofů podle historiků četli text, nevím, jestli ho znáte, ale je to text, který napsala Adelma Vajová, což byla šlechtična, těsně po pádu Ludvíka Bonaparta, které tady taky byla řeč, čili na začátku 70. let 19. století. Byl to text, který byl nadiktován blíže neurčenou duchovní bytostí a metodou teda automatického psaní, jak se říká. A je to text v řádově v rozsahu 80 stran, který popisuje kosmologii způsobem a úlohu člověka v kosmu způsobem do té doby neznámý. Podle historiků ho Marx, Einstein četli, bohužel se nedochovala stanoviska těchto lidí k tomu. Čili Marx nežil uzavřeně ve své ekonomii, ale četl hodně a četl i věci, které bychom do něj řekli. Zatím děkuji. Děkuji pěkně. Dámy. Ještě poslední, Petr Greguš a tak, nechcem tu na hovorit dlho, chtěl bych ale připomenout jeden Marxov výrok, a to, že Marx sám zdůraznil, že nie je marxista. Že ak toto, na to reagoval na jisté texty, má marxismus, tak já marxista nesom. A potom je tu další Marxov výrok, že dějiny se opakují, a to po prvý raz jako tragédia, po druhý raz jako fraška. Tak to mám taký dojem, že se to týká i našej terajšej současnosti. A potom je třetí věc v souvislosti právě s profesorem Nelsonem, tam je jeden mechanismus útoku na Marxa, který se opakuje, a to byl Bernsteinov. Bernstein sám se tváril, že nie je protimarxista, že jakýsi pokračovatel Marxa, který vytrhol naozaj reálně existující premeny společnosti na prelomě 19. a 20. století, ale ty vyhlasoval, že to je vlastně akési vyvrátenie marxismu, kde
hovoril potom o tej taktike akéhosi vylepšovania kapitalizmu, ale to by bolo potom na veľmi dlhú diskusiu, tak už vás držovať nebudem. Dobre, Peter, ďakujem pekne. Dámy a páni, vyhlasujem teraz obeňajšiu prestávku.